CDčka Babouků, a tak zvu na pódium kapelníka Babouků Petra Schýbala, tady na pódium jsem dopředu, protože on už na pódiu byl, za Kubešovo hudební vydavatelství Ladislava Kubeše a potom textaře Miloně Čepelku. Ti všichni budou křtít a přát hodně zdaru tomuto novému CDčku. Tak musím říct, že když jsme před 18 lety vydávali první CDčko Babouků, tak mě nenapadlo, že tohleto už bude vlastně 14. kotouček, který jsme společně udělali. Takže já kotoučku přeju, aby se dobře prodával, jako ty minulý, a budeme se těšit, přátelé, za 2 roky, to bude jubilejní 15. a bude to ku příležitosti 150 let Babouků. Ale ne tvým, ale doufám, ne, ne, ne. Takže, tak ti moc krát děkuji. Tak Miloni. CDčko se jmenuje Údolí Malá Chaloupka, a tak já přeju, aby ta Malá Chaloupka byla plná peněz za tohle CDčko, které si všichni koupíte. Tak. Děkujeme obou dvou, děkuji. A co za mě? Já bych zase asi to vzal tak, peníze už byly zmíněny, necháme být. Jak máš dost. Ale samozřejmě my vždycky jsme nejradši z toho, když si každá ta písnička najde nějakého svého posluchače, protože určitě ne všichni se bude líbit všechny písně, které jsme tam dali, ale určitě, a přál bych si, aby každá si našla toho svého a žádná nezůstala v koutě. A aby se líbilo jak mladým, tak starým, tak holkám, tak chlapům. Hodně štěstí. Já bych k tomu ještě dodal, přátelé, že tam je jedna písnička, ta nese název Ludvík, a garantuju vám, až se setkáme v pivovarské zahradě na zemi živitelce, že bude mít jeden z největších úspěchů vůbec celého dne. Kmotři, můžete slavnostně polít, pokřtít, ať se CDčku daří. Je to tam!
Pan Kubeš, kapelník Petr Schýbal, ten to tam určitě byl je celý. Ať se CDčku daří a ať se vám líbí. Na zdraví. A Petře, určitě zahrajete taky písničky z tohohle CDčka. Zahrajeme a můžu říct, že ta první byla Helenka od taťky, od Ládi Kubeše, teda respektive pro Helenku, aby byl správný, tak to byla hned ze začátku ta jedna z nich a hned bude následovat ta, která dala název celému nosiči V údolí malá chaloupka. Vše bylo řečeno, tak muzikanti hrajte. Počkej až do jara,
povodá a potom budeš věná. Udolí malá chaloupka, tak vidíte to, tento krásný valčík dal název celému nosiči, který jsme právě dneska pro vás připravili, který tady máme čerstvě a který má určitě i Láďa. Uveštáme v té houdičce určitě k prodeji. No a budeme se těšit, pokud si to rozmyslíte za týden, můžete přijet samozřejmě za námi a my vám ho rádi na našich akcích prodáme. Máme tady další písničku a nebudu to zdržovat, protože jste tu kvůli hraní, kvůli zpívání s námi a poslechu dobré muziky a ne mého povídání. Takže pojďte na to. Další písnička, která tam je a je opravdu také hned třetí, jako teď, tak je to Mysliveček vyšel z lesa. Myslit si, o kurvi si myslí, a
Mírko za kloboučkem. Že se volám Koropiška, že mě trefí šrvní rano do srdíška. Přátelé, budeme pokračovat hned a opravdu nebudu zdržovat. Další písničko, kterou jsme zařadili, tak je notoricky známa a snad se dá říct z dob školních, ani ne tak od Babouku nebo od někoho jiné muziky, ale od, prostě od škol, kde jsme to zpívali. My jsme tomu dali pracovní název Vitoušek, protože už víte, že jedině kdo dvora je Vitoušek a to je píseň u Panského dvora. Thank you.
panského dvora, na žitoušek hora, strakaté voleční ho. U panského dvora, na žitoušek hora, strakaté voleční ho.